Dobrý podvečer, dneska deštivý podvečer, vážení posluchači. Vítám vás u pátečního pořadu studia Beta a studia Berlín. Tentokrát to není ze studia Berlín, ale ze studia Beta. Takže já tady vítám vedle mě sedícího Zdenka Chytru. Zdenku, vítej a dobrý večer. Vladimíre, pěkný dobrý večer. Jsem moc rád, že jsem opět u tebe ve studiu a pěkný večer přeju samozřejmě i našim posluchačům. Tak a jenom technická, protože jsme ze studia Beta, tak eventuální dotazy a telefonáty ve druhé části pořadu na telefonní číslo do studia Beta, tedy 731 720 756. Tak, Zdenku, my jsme se v posledních dnech dozvěděli o velmi závažných okolnostech, co se týče německého AfD, Alternativy für Deutschland. A to bude mít vliv i na celou evropskou, v podstatě Unii. Takže co k tomu došlo, proč k tomu došlo, a pak se dostaneme k těm dalším důsledkům. Já jenom na začátek pro posluchače řeknu, že zhruba tak před 4 měsíci byly v prognózách AfD mělo potenciál získat až 30% vlastně hlasů a AfD také mělo získat podle těch tehdejších průzkumů nejvyšší počet europoslanců ze všech německých stran. A samozřejmě se počítalo s tím, že AfD zůstane ve frakci, pardon, ve které byla, tedy v ID frakci, že zůstane se svými politickými partnery. A předpokládalo se, protože samozřejmě se k tomu vyjadřovali zejména ti politici těch takzvaných starých stran, kteří měli obrovskou paniku z toho, že by vlastně ty, řekněme, konzervativní strany nebo euroskeptické strany, to je jedno, jak je nazveme, tak, že by tam právě i zejména díky AfD získali velkou nepřevahu. Tam se nepočítalo od začátku, že by měli převahu, ale že by dosáhli té blokační menšiny, ale dost silné. To znamená, že zhruba tak před těmi 4 měsíci to vypadalo všechno velice pozitivně, dokud se nezačaly objevovat právě skandály, které to AfD vlastně provází do dnešního dne. Tak a k těm skandálům jsem dostaneme a teď to máme z toho geoevropského hlediska. Ano. Na blokační menšinu je potřeba 10% poslanců všech a my víme, že jich je tam přes 700, mám dojem, že asi 721, ale nejsem si tím přesně tím číslem jistý. A to znamená, že oni by, frakce ID by musela mít minimálně 72-73 poslance. A jelikož tam byla další strana v ID, nebo je zatím ještě, a to je Národní fronta Marine Le Pen, která má našlápnuto taky k velkému úspěchu. Je tam frakce, v této frakci je i strana Gerta Wilderse, který vyhrál volby a teďka sestavuje vládu. Už sestavil vládu. Ano, máš pravdu, už ji sestavil. Trvalo mu to dlouho, ale sestavil. Ano. Takže tam byly prognózy, že by se ID mohla, pokud by AfD tam dodala největší počet poslanců, že by se mohla stát druhou nejsilnější stranou v Evropském parlamentu. To znamená, že oni by nejenom získali nějakou blokační menšinu, ale oni by měli velmi výrazné našlápnuto k ovlivňování fungování Evropské unie a Evropského parlamentu. Jenomže
A teďka se musíme dostat zpátky trošičku do historie, proto se ta historie u nás nemá učit. Tady máme už 200 let rivalitu v Evropě o nadvládu Evropy mezi Francií a Německem. Vyústilo to v první světové válce, kdy Francie vyhrála, sice ztratila své koloniální panství, nicméně byla v té době určující silou v Evropě, proto si prosadila ve Versajské smlouvě tak drastická opatření proti německé říši, a na rozdíl od Rakouska-Uherska, která byla spojencem v té první světové válce, a Rakousko rozpadlo, Rakousko-Uhersko. No a protože Velká Británie ta furt platí splendid isolation, to znamená, že jsou za ostrovem, za mořem na ostrově, to znamená, že oni v té Evropě to příliš kontinentální Evropě neovlivňovali. A teď, proč o tom hovořím, o té historii? Teď se totiž rýsovalo, že by němečtí poslanci bez ohledu na frakce ovládali naprosto Evropský parlament. Jedna i druhá strana. To Francie nemohla a nechtěla připustit. A tak se čekalo, že se vytáhne něco na AFD, a vytáhlo se a zavinila si to AFD v podstatě sama. Tak a teďka, Zdenku, proč, co se stalo, a pak budeme hovořit, jak se to vyvíjí dál a jaké to budou mít dopady, protože vývoj v Evropské unii a před těmi volbami a po volbách bude velmi, velmi ovlivňovat život nás všech tady v České republice. Nejenom v Evropě, ale i především u nás v České republice. Takže proto museli začít ti progresivci konat. Ano, je to přesně tak. No, já trošičku se taky vrátím jenom k těm skandálům, jak šli po sobě v rychlosti. Samozřejmě na AFD vytáhli skandál takzvaná Vanze 2.0. To měla být údajná konference ve Vanze, kterou měla tedy samozřejmě organizovat AFD. Zúčastnili se jí nějací podnikatelé, právníci, ale i politici CDU. A tuhletu vlastně kampaň proti AFD rozjeli média, ale rozjeli, řekněme, média, která ovládají ty progresivistické levicové neziskové organizace. Dopadlo to tak, že to AFD vůbec nezacloumalo těmi preferencemi, ano. Takže tam to dopadlo dobře, tohle AFD ustála. Potom tam samozřejmě byly ještě další dílčí skandály, o kterých nemá teď asi smysl moc mluvit, ale největší problém přišel, když AFD zveřejnila svoje kandidáty právě do Evropského parlamentu. Tam je ta chyba. Ano, a tam je ta chyba. To, co se dělo předtím, ty skandály, tak to byly opravdu cílené skandály systémových a prosystémových struktur. Byly do toho zapojeny a zapleteny i tajné služby Verfassungsschutz, protože teď nová zpráva, která se objevila, tak hovoří o tom, že skutečně i Olaf Scholz se scházel s těmi takzvanými médii, i zástupci Verfassungsschutz těch tajných služeb, že úřadu na ochranu ústavy, takže se scházeli s těmi pseudonovináři a tak dále a tak dále. Důležité je, že od těchto takzvaných médií nebo pseudonovinářů potom přebírají zprávy velká mainstreamová a zejména veřejnoprávní média. Proto je to tak důležité. No, nicméně, jakmile AFD vyslala do Evropského parlamentu na kandidátní listině na první pozici Maximiliana Krácha,
který nyní už v Evropském parlamentu je. A na dvojice, my ho známe, rodáka z Čech Petra Bystroně, tak samozřejmě, že média začala taky hledat špínu. Já tady chci říct jenom, co se týče Petra Bystroně, protože já jsem prostě spravedlivý, takže já to řeknu, jak to je. Na Petra Bystroně padlo obvinění, že samozřejmě Voice of Europe, myslím, se jmenovala nějak, má to být snad nějaká proruská, já nevím, nějaký zpravodajství. Já jsem o tom nikdy předtím jako neslyšel, jo, takže proto to neznám. Mělo se samozřejmě ale i jednat, pozor, o majetkovou záležitost, údajné nějaké zapletení do nějakých finančních machinací. U Petra Bystroně proběhly, je to tak 3 neděle dozadu, velké prohlídky v objektech v Mnichově, v Berlíně a na Malorce. Myslím, že v Mnichově to bylo, kde se našly dokonce i zlaté cihly, ale zatím, ačkoliv na to bylo nasazeno 11 státních zástupců a přes 70 elitních policistů. Ano, elitních policistů, tak závěr je takový, že u Petra Bystroně nebyl shledán vlastně žádný přečin, nebo že by, řekněme, ty zlatý cihly získal nelegálně. To znamená, Petr Bystroň je čistý a tady... A já tě jenom doplním, já jsem dokonce čet na webu Německých novin větu, která to všechno úplně jasně říká. Výsledky těch 11 státních zástupců na vyšetření těch policistů, že Petr Bystroň získal veškerý svůj majetek legální cestou a byl zdaněn. Mm-hmm. Ano, tak. Protože tam se mělo jednat o ty právě daňový podvody. Přesně tak, údajný. Že byl zdaněn, takže je čistý. Ano. Takže u Petra Bystroně lze teda už téměř s jistotou předpokládat, že to byla opět účelovka prostě těch prosystémových stran a zejména opět toho úřadu na ochranu ústavy, kterému teď předsedá Haldenwang, který půjde zřejmě pryč, protože má za sebou další skandály, ale o tom se nebudeme teď bavit. A Petr Bystroň je teda skolaven. Problém je s tím Maximiliánem Kráchem. A ten problém není teď, že by se objevil spontánně právě před těmi volbami do Evropského parlamentu. Ten byl jenom vytažen. No, on vyeskaloval. On vygradoval. Ano, ale účelově vygradoval. Účelově, ale pozor. Tady je právě bohužel ten rozdíl mezi těmi uměle vyvolanými skandály, které AFD provázejí, které byly skutečně účelově vyvolány s tím poškodit AFD jako takovou. To máš pravdu, Zdenku, ale já jsem hovořil o časové ose. Ano, tak to ano. O časové ose. Ano. Že byl ten skandál staršího data. Mhm. To je podobně jako kokain ve sněmovně půl druhého roku, teď to vytáhli. Jasně. Jo? Teď to uniklo. Takže oni o tom věděli, o tom Kachovi, ale nechali to těsně před ty volby, což by mělo ovlivnit a ovlivnilo mínění lidí. Tak prosím, já se omlouvám, že jsem... Ne, v pořádku. Já měl na mysli časovou osu. Jo, načasování toho skandálu. Mm-hmm. Ono dobře, že o tom mluvíš, protože takhle načasovaný byl i ta kauza Van Z2.0, protože ta schůzka se tuším měla uskutečnit v listopadu a oni to vytáhli snad někdy až v únoru nebo v březnu. Ano, jo? Ano. Já už si to přesně nepamatuju, ale po dlouhý době a najednou. Navíc ještě proč to oznámili jako Van Z2? Konference ve Vanze za druhé světové války totiž byla konference nejvyšších nacistických pohlavárů, kde se rozhodlo o likvidaci neárijských národů v Evropě. Ano. To bylo konference ve Vanze. Proto to nazvali
Vanze 2 a já mám dojem, že se to nekonalo ve Vanze. Ono se to konalo vedle Vanze, ale protože se to samozřejmě těm novinářům hodilo, tak to, a přesně to má tuhle tu souvislost, prostě tam byl záměr opět veřejnosti představit AFD jako tu nacistickou přesně, a fašistickou stranu. Přesně, tak proto stranu. Jsem o tom hovořil. No. No, já se vrátím zpátky teď k tomu Kráchovi. Krách je v Evropském parlamentu teďkon už 5 let, 5. rok, a i Maximilian Krách byl v té frakci ID. Jenomže Maximilian Krách si od začátku vedl v tom Evropském parlamentu svoji vlastní politiku. Já to hned vysvětlím. Maximilian Krách totiž nebyl zrovna dvakrát týmový hráč. Když byly volby Marine Le Pen, ty prezidentské volby, ve kterých vyhrál Macron, tak Maximilian Krách například veřejně podporoval toho třetího protikandidáta nebo druhého protikandidáta proti Marine Le Pen a Marine Le Pen veřejně schazoval. Jo, takhle se to dá jednoduše kandidát, říct. Kandidát, já nevím, jak se jmenuje, byl to socialista. Byl to socialista, ano. Oni média z něho taky dělali, dělali částečně konzervativce a nacionalistu a podobně, ale to byly opět účelově vypouštěné informace pro to, aby oslavili ty preference Marine Le Pen samozřejmě. No a Maximilian Krách tedy šel proti svojí politický kolegyni ve stejné frakci a to samozřejmě Marine Le Pen dost naštvalo. Ano, dost naštvalo, protože nějaký Maximilian Krach, europoslanec, přeci jenom není na úrovni Marine Le Pen, která vede obrovskou stranu, má teďkon obrovský, obrovsky vysoký preference ve Francii, já se k tomu dostanu, a která vlastně je silnou dlouholetou politickou osobností. Jo. Takže to je jeden ze skandálů. Samozřejmě těch skandálů toho Maximiliana Krácha za to období vlastně působení v tom Evropském parlamentu je mnoho. Já jenom můžu říct, že Maximilian Krách byl vyhozen z té ID frakce už v roce 2022. Jako jednotlivec. Jako jednotlivec, a to právě na popud Marine Le Pen. A zejména proto, že tedy není týmovým hráčem. Ono to je, Zdenku, docela teďka, to, co jsi řekl, tak je docela v rozporu s všeobecně zažitými legislativními praktikami. Protože když si nelze, aspoň podle toho, vyhodit jednotlivce a ostatní z té frakce tam nechat, aniž by ten jednotlivec nepřišel o členství v té politické straně. Maximilian Krach byl vyhozen z frakce, zůstal jako paradoxně nezařazený poslanec, i když zbývající europoslanci AFD byli stále členy frakce ID. Ano. Takže to bylo dost jako netradiční řešení. A nebyl vyloučen a vyhozen ze strany. Tak, a ty si a to je ta chyba. Tak, přesně tak. Tady samozřejmě selhalo vedení AFD, Alice Weidel a Tino Chrupala, kteří právě Maximiliana Krácha se zastávali a podporovali ho.
v podstatě oni ho podporují dodnes, protože Maximilian Krach ani po tom osudovém výroku, který pronesl pro ty italské noviny o tom, že ne všichni členové SS byli zločinci a že by za to dal ruku do ohně, což je naprosto skandální výrok. Ale pochopitelný. To si říká A, ne si říká B. Proč to prohlásil? No, protože oba jeho rodiče byli členy SS. Prarodiče. Nebo prarodiče, pardon. Prarodiče byli členy SS. Hmm. Takže on je znal, babičku s dědečkem, SSáky, a zřejmě nebyli pro ně špatní lidé, a proto on to hovořil. A navíc, a to si ještě neřekl, on patří k té části, a to je velmi důležité. Ano, je, ono to potřebuje trošku takovej takovej delší rozbor teďkon, protože AFD je samozřejmě, tak jako mnoho jiných politických stran, rozdělená na různá křídla, a která mezi sebou soupeří o tu moc v té, nad tou politickou stranou. A Maximilian Krach patří, řekněme, do toho křídla, které ovládá, ne je ovládáno, ale ovládá Alice Weidlovou a právě Tino Chrupalu. Tedy vedení AFD. Vedení AFD, protože teďkon opustili dva europoslanci, stávající dva europoslanci, opustili stranu AFD a opustili ji zejména proto, protože nebyli právě už nějak schopni snášet skutečnost, že AFD fakticky to vedení nemá, protože to vedení je ovládáno právě tímhle s tím jedním křídlem, do kterého patří i ten Maximilian Krach. A AFD bohužel, nebo bohužel, AFD je nastavená tak, aby splňovala nebo naplňovala všechny demokratické principy, co se týče volení zástupců, jo, do těch různých předsednictev a podobně. A to, řekněme, předsednictvo té strany, které je tvořeno, já nevím, kolik jich tam je, ale docela dost těmi místopředsedy různými a tak dále, tak, kteří volí vlastně vedení té strany předsedu nebo předsedy, protože oni mají dva, tak bohužel, myslím, že to bylo 67% z nich se vyjádřilo pro podporu toho Krácha. Takže tohle to křídlo v té AFD, který v podstatě té AFD, řekněme, škodí, tak má tu nadpoloviční, řekněme, moc v té straně. Štěstí je, a já doufám, že se dostaneme do bodu brzo, kdy teda tohleto křídlo, doufám, že mu asi nezanikne úplně, ale že bude v minoritě, protože AFD jde teďkon docela dost z kopce. Je pravda. Řekl Zinku jednu velmi důležitou věc pro naše posluchače. Hmm. Co prosazuje a co je to zač, to křídlo Krácha? Ano. To křídlo. To je to nejdůležitější. Ano. To křídlo Krácha, to jsou lidé, kteří se vyjadřují, řekněme, dost extrémně, až extremisticky. A Krách to dokázal teďkon opět sám. Ono to totiž nebylo poprvé, kdy on měl takovejhle, řekněme, mediální exces. Ono už toho v minulosti bylo víc. Jak jsem říkal, tak pro Marine Le Pen to byla teďkon vlastně poslední kapka. Ano. Poslední kapka k tomu, že rozhodla, že z ID frakce vyhodí kompletně celou AFD, protože Krach už v ní nebyl.
A těch vlastně těch škod, který ten, tohle to jsou interní informace, takže já neznám úplně detaily, ale vím, že těch škod napáchal Krach a ti jeho spojenci pět, a právě ta pátá byl ten výrok do těch novin. A to už Marine Le Pen jako řekla, že prostě v žádném případě ne. Takhle. Takže z AFD se tedy na popud Marine Le Pen ta ID frakce rozloučila. A AFD udělala a dělá stále jednu obrovskou chybu. Samozřejmě tak, jako do každé politické strany, ať už je to nalevo, napravo, konzervativní, liberální, jak to nazýváme jakkoliv, tak vždycky se tam snaží dostat někdo, řekněme, s radikálními nebo radikálnějšími názory, nebo někdo jinak kontroverzní, jo, podívejme se na ODS a Novotnýho, jo, například a podobně. Tohleto není zas až tak nic výjimečného a já si myslím, že to platí asi pro každou politickou stranu. Jenomže AFD díky tomu svýmu vedení, nevedení, tak se nedokázalo a ani nechce s takovými lidmi zavčas rozloučit a jasně se jako udat tu svoji pozici k tomu dotyčnému. Já třeba vím, že Beatrix von Storchová, která patří do toho druhého křídla, tak ona má samozřejmě taky předky, prarodiče, kteří byli, já nevím teď kde, byli to taky nějaký velcí funkcionáři, prostě jestli v NSDAP nebo SS, nebo nevím, já ale byli. Já nevím, že byli ve Wehrmachtu. Byli. Jenomže na rozdíl od Krácha, tak Beatrix von Storchová se naprosto tvrdě a nekompromisně několikrát, a ona to dělá do dneška, od nich tvrdě distancovala a hlavně ona úplně nenávidí nacismus a fašismus. Jo? Takže ono, když se jako nálepkuje, tak vždycky dávat pozor na to, jak ten člověk se prezentuje. Jo? Protože jo, známe to my i tady z České republiky, proruský šváby a kdesi cosi, to by musela 3/4 republiky spáchat sebevraždu, jo? Aby tady neměli někoho, kdo by neměl prostě minulost napojenou na KSČ a podobně. Jo? Prostě ta doba byla taková. Takže to je jenom pro vysvětlenou, aby posluchači věděli, jak ta politická strana je teďkon na tom, řekněme i zevnitř, jo, tu strukturu, že i vně té strany probíhají neustále mocenský boje. A že teď jsou u kormidla právě ti, kteří tu politickou stranu vedou, řekněme, ne úplně ke dnu, protože AFD je velice silná strana, ona nestratí jako tu svoji základnu, ale ty nový voliče, který oni přilákali, protože 30% to byla prostě raketa, to byla bomba, jo, tak spadli na 15%. Oni ztratili polovinu hlasů. To je prostě, a to je takový politický selhání, to je takový politický selhání toho vedení té strany, které je za to zodpovědné, jenom proto, že nebylo schopný, ochotný a asi zřejmě nemělo vůbec i motivaci k tomu takového člověka nebo takový lidi prostě vyhodit z té strany. A proč jsem hovořil o té časové ose? Mm-hmm. Protože s tím letím i reakcí Marine Le Pen se vědělo už dřív, co to je zač, ale čekalo se až do doby, kdy
německá legislativa neumožňuje vyřadit kandidáta z kandidátní listiny. Ano. Protože kdyby to bylo včas, tak by AfD mohl Kracha z toho stáhnout, na to mají právo, jenomže německá legislativa to neumožňuje od určitého data. Ano. A proto se na to čekalo, to za prvé. A za druhý, ono u té Marine Le Pen to zase nebylo jenom tak křišťálově čistý. Samozřejmě. Z té, co se týče té nacistické minulosti a oslavy SS a takovýhle, nebo adorace, jo, ono to tam bylo trošičku nějak jinak. Víte, já jsem tady hovořil, že už strašně dlouho tady souveří Německo s tím, s Francií. Ano. Protože AfD, když mělo 30% a má víc obyvatel než Francie, tak by AfD získalo do ID větší počet poslanců, než by měla při sebe lepším úspěchu Francie, protože prostě mají Němci víc lidí, tak mají větší počet poslanců. A mohli by se spojit s dalšími podobnými a Marine Le Pen by v Evropském parlamentu ztratila takový vliv, jaký by potřebovala. Ona si moc dobře je vědomá z dob před 5 lety, kdy si prohrála prezidentské volby proti Macronovi jediným neuváženým výrokem, sice upřímným, ale neuváženým, a to, že jakmile se stane prezidentkou, zruší ve Francii euro a zase zavede marku. A proti tomu se postavila střední a vyšší třída, protože ty by přišly o peníze, které mají na účtech a já nevím, co ještě, a Marine Le Pen prohrála. A ona tady teď nechce prohrát ten vliv v tom Evropském parlamentu v té frakci ID. Takže i AfD, pokud se mejlím, tak mě oprav, nabídlo, že vyloučí Kracha ze svých stran, aby nevylučovali celý AfD a že Krach nebude v té frakci, jakou už není teď. A ona na to nepřistoupila a vyloučila celou AfD. A teď, Zdenku, jak a proč? My jsme se zase dozvěděli, nezávisle na AfD, že se setkala Marine Le Pen s Giorgio Meloni, která má taky velký preference, a začali se domlouvat o eventuální spolupráci v Evropské unii. To je to v rámci toho boje Francie, Itálie proti suverénnímu nejsilnějšímu státu v Evropě, Německu. Ale z italské strany je v ID strana Lega, Matteo Salviniho. Ten tím, že byl ve vládě s Draghim a teďka s Meloni, která je velkým zklamáním pro Itálii, protože to, co naslibovala, neplní a navíc zatahuje v podstatě Itálii do války taky, jo, dodáváním zbraní, tak Salvini ztrácí. A protože víme z legislativy Evropské unie, že ve frakci, jakékoliv frakci, může být jenom jedna strana z toho určitého státu, tak jak to chtějí udělat v ID, pokud by měli ten úmysl, ale oni ho nemají, buď by museli vyhodit Salviniho, protože ten tam budou mít málo poslanců, nebudou důležití, a navíc jeho poslanci podporují rozpad a vystoupení z Evropské unie. To je jedna věc. A nebo, a což je pravděpodobnější, tak já jsem si to analyzoval, Marine Le Pen počítá s tím, a mluvil o tom tady Jiří Kobza už před víc než půl rokem, že založí novou frakci, třeba konzervativní, to už je jedno. Kde by měla hodně poslanců? Ona z Francie, Giorgia Meloni, jinak členka Aspen Institutu, to hovoří za vše. A teď se neví. Například, maďarský Fidesz nemůže jít, ten byl u lidovců, tam ho vyloučili, kvůli
politice Orbána, ale nemůže jít do frakce ID, protože by mu němečtí Němci, ty vládoucí, zarazili obchody mezi Francií a Německem, tak si to nemůže dovolit. Mezi Maďarskem a Německem. Pardon, mezi Německem a Maďarskem. Tak si to Orbán nemůže dovolit, proto tam taky nebyl v té frakci. To též platí o PIS, i když teď nevládne, tam vládne Tusk pro liberální nebo liberál a progresivista. Ale PIS bude mít taky hodně příznivců. Ty taky nemůžou jít do ID. A tak se tady naskýtá úplně jedna naprosto přímá cesta, a to je vytvoření nové frakce, kde bude Marine Le Pen, Meloni, Orbánov Fides, Kačínského PIS. Neví se, jak se zachová Heldwilders. A tato frakce bude tak silná, že bude mít už sama o sobě tu blokační menšinu. Tam se počítá přes 100 poslanců. Ale nebude tak silná, jako by byly všechny tyto strany v ID, kde jsem říkal, by mohly být druhou nejsilnější stranou po lidovcích. A proto já tyto volby vnímám jako referendum o bytí a nebytí České republiky jako takové, protože jestliže oslabí, a i když zůstane, ale oslabí, jsou politici, kteří tvrdí, ale oni budou v důležitých otázkách hlasovat spolu. To je pravda. Ale už nebudou mít tu sílu, jakou by měli, kdyby byli druhou nejsilnější frakcí dohromady. Takže já si myslím, že Marine Le Pen tam jasně hraje francouzskou hru, protože spolu s Meloni bude mít sílu v té Evropě. A otázka je, co bude s AFD. No, tak, já teď odpovím. Protože to přesně tyhle ty konstelace rozebírají německý mainstreamový média. Co se týče AFD, tak AFD může a s největší pravděpodobností asi i to tak dopadne, že skončí bez frakce. To znamená, že AFD nebude v žádný frakci. Což může být. Jedna možnost, pak ještě mám druhou možnost. Já teď říkám to, ano, co ano, predikují ano, ano. Právě ty média. A co se týče... A tak řekni teď tu druhou možnost, protože já potom... Druhá možnost je, jak jsem to tady nastínil, že vznikne frakce konzervativců, kde bude Marine Le Pen a zůstane ID, kde bude třeba Matteo Salvini se svými poslanci, kde bude SPD a další ty strany. A protože vznikne nová frakce, kde bude i Marine Le Pen, tak můžou požádat, protože v ID si bude muset zvolit novou frakci, teda nové vedení. A může AFD požádat opět do začlenění do frakce ID. To už jí nebude nic bránit, protože z hlediska práva. Jestliže vyloučíš někoho z nějaké organizace v době trvání jednoho mandátu, to vyloučení a všechny tyhle ty následné jevy se končí dnem mandátu té organizace. Po volbách se budou utvářet ty frakce znova. Buď se obnoví, nebo zaniknou a obnoví se, udělají se jiný. A to je ta druhá možnost, že AFD, když nebude smět jít do té konzervativní, já to říkám konzervativní, ale to budeme mít jinak, kde je Marine Le Pen a Meloni. No takže se bude do té původní ID, kde bude, říkám, Salvini, SPD, předpokládám, že tam zůstane Wilders,
do předpoklad, záleží na tom, jaký mají osobní vztahy Wilders a Okamura a vztahy Wilders a Marine Le Pen, to jsou velmi důležité věci. Mm-hmm. Ono taky není vyloučeno, že Okamura přejde z ID do té konzervativní strany, to se taky může stát. Jo? Ale můj odhad je, že tam vzniknou dvě pronárodně zaměřené frakce. Tak, a já teď... A tam by mohla najít, protože jakmile by AFD zůstal mimo frakci, ztratí jakýkoliv vliv. Ano. A oni to vědí. Ano. Takže asi takhle by to mohlo taky vypadat. No. Ještě poslední je tu. Všechno to, co jsme si tady povídali, to jsou fakta. Mm-hmm. Samozřejmě o těch vzniků to jsou naše, nebo moje spekulace, to je... Tak to jsou možnosti, jo, které můžou být. Mm. Ale každopádně, jakmile převládnou v Evropské unii, v parlamentu, názory francouzských europoslanců, italských europoslanců, Fratelli d'Italia, bratři Itálie, tak můžeme zapomenout na snahy o rozložení Evropské unie zevnitř. Ano. A to je to, proč jsme se o to snažili, aby co nejvíc posílila frakce ID. Hmm. A vzhledem k tomu, Zdenku, jak tahle ta situace takhle se vyvinula, tak je potřeba, a úplně životně potřeba pro nás, protože Česká republika, prosím vás, je v Evropskou komisi určená k likvidaci. Česká republika, Slovensko, Maďarsko a Polsko, ty jsou určeny k likvidaci, rozpuštění, zničení, začlenění do nějakých euroregionů. Hmm. Proto je tak nutné, aby v té frakci zůstali co nejvíc poslanců SPD, co nejvíc poslanců Matea Salviniho, Gerta Wilderse a dalších stran, které tam jsou. A otázka je, kam se podívá Fico. Ficův směr. Ano. Já bych si to tipoval, že on půjde k té Marine Le Pen taky. Já bych si to tipoval taky, protože... To jsou socialisti. Ano. Směr SPD, teda směr je sociální demokracie. Tak ono fakticky, Marine Le Pen je taky socialistka. Já vím, ale no. Marine Le Pen za prvé nechce rozpouštět Evropskou unii, protože to je pro a Francii výhodné finančně. No já jsem o tom chtěl teď právě mluvit. Tak o tom mluv, proč to je tak? Ty jsi správně teď nastínil ty možnosti vzniku těch nových frakcí a správně si ty politické strany i rozdělil do těch frakcí podle jednoho kritéria. A to podle toho, který ty politické strany chtějí ukončit, ano, Evropskou unii, ale pozor, a na ty, které v ní chtějí pokračovat. Ano, ano. A Marine Le Pen, FPO, Rakušáci, nevím, jak jsou na tom Dánové a Wilders, ale tyhle z těch dvě. A samozřejmě... A Rakušáci budou silní. Rakušáci... No je jich 8 milionů, takže jich tam nebudou mít moc, poslanců asi 18 nebo 17. No, takže Marine Le Pen, Meloni, Rakušáci také, a pozor, Orbán také. Ano, Orbán také. Orbán také. To jsou minimálně 4 strany ze 4 států, kteří chtějí pokračování Evropské unie, ale požadují určité reformy. Teď samozřejmě na jakých těch reformách se dohodnou nebo nedohodnou, to nevím, protože každý z nich má trošku jiný cíle. Ale co je tady důležité? Tak Francie a Itálie nechtějí z Evropské unie pryč z čistě ekonomických důvodů. A to proto, že Německo je největším plátcem vlastně financí do evropského rozpočtu a Francie a Itálie zejména z toho velmi silně profitují.
teďkon, když to otočím trošku naspátek, tak AFD, ať jsou tam ty křídla, jo, a ty mocenský boje jakýkoliv, tak pořád v AFD panuje jeden jednotný názor. Konec Evropské unie tím, že Německo Evropskou unii opustí euro a vrátí se k marce. Jo? Což samozřejmě Itálie a Francie striktně odmítají, protože by přišli o ty finanční zdroje, které z toho Německa do toho rozpočtu evropského plynou. Proto je ta evropská politika tak složitá a tak obtížná, protože samozřejmě každej si tam za svoji zemi hájí svoje vlastní zájmy. Takže ono, a to je čistá spekulace, ale já si ji dovolím vyřknout, ono to může být také tak, že v podstatě to vyhození té AFD z té ID frakce tak mohlo být zejména i právě z toho důvodu, že AFD, pokud by se, jak si Vladimír říkal, dostala do té ID frakce s tím novým vysokým počtem poslanců, který mohla získat, tak by tam mohli právě převzít ty opratě. Ano, a převládat názor na opuštění Evropské unie. Ano, to se ani nebe nehodí. Ano, no to se nehodí. A tohle se nehodí třeba ani, ale ani Viktoru Orbánovi. Viktor Orbán, spousta lidí si myslí, že on je protiunijní, ale on je velmi silně prounijní, jenom on stejně tak, jako třeba SPD a další ty euroskeptické strany, tak on samozřejmě nenávidí ten diktát toho Bruselu a tyhle ty Green Deal a tyhle ty věci, ale přeje si pokračování Evropské unie, v podstatě reformy. On totiž tvrdí, Orbán, že v první řadě je Maďarsko, a pak teprve Evropská unie. Ano. A on si s Evropskou unií nenechá diktovat, na rozdíl od těch našich, kteří jsou úplně přesný opak, a na rozdíl od Fica, který začal jít tou orbánovskou cestou. Jo. Takže a další věc. Český zástupci v ID jsou zásadně proti expanzi amerických vojenských základen po Evropě. Jo, jsou proti té podepsané smlouvě. Orbán ne. Orbánovi nevadí, že tam mají Maďaři a Američané základnu. Marine Le Pen taky ne. Giorgia Meloni taky ne, protože tam mají jedno z největších letečních základen z NATO, to znamená Američanů. Ano. A to jsou další takové věci, které tam rozhodují v té evropské politice. A proto si myslím, že další je velmi důležitá věc. Vzhledem k legislativě nic jiného té Marine Le Pen, pokud chce tam rozhodovat, být ona hlavní slovo, podporovaná poslanci Giorgi Meloni, tak nic jiného jí nezbejvalo. Ano, je to protože tak. Ona by musela vyhodit Salviniho. A to by v podstatě v Evropě způsobilo poprask. Tak ho tam nechá, ale založí něco jiného. No, takhle já to vidím a myslím si, že by měli ty zbylé strany, které v tom AI zůstanou, tak by měli maximálně posilovat. A já jsem, možná, že se mýlím, ale já jsem Zdenku téměř 100% přesvědčený, že po volbách bude AFD opět usilovat vstup do frakce ID, pokud bude existovat, nebo se přejmenuje na jinou, to nevím, ale budou tam opět usilovat vstoupit, protože jinak by ztratili veškerý rozhodovací schopnosti, ano, a možnosti. Ano. Určitě, ty jsi tady hovořil o tom, že už se snažili, že už se vedení AFD snažilo jednat právě s Marine Le Pen.
Marine Le Pen, ale striktně, že jo. Protože jí šlo o jiné věci. Jí šlo o jiné věci. Tady ještě hraje důležitou roli skutečnost, že Marine Le Pen má obrovský náskok v předvolebních průzkumech ve Francii před Macronem. Ano, v prezidentské volbě. Ano, přesně tak. A ona je... A ten, já nevím, kolik je to procent, ale je to brutální. Mm-hmm. A ona si to nechce právě nechat ohrozit, proto i pokud se objeví právě takovýhle skandály, který by se jí osobně a politicky samozřejmě dotkly a mohly by jí poškodit politicky, no tak se s tím vypořádává velice striktně, jo? Což jako já jí zase nemám za zlý. Ale... No, to je logické, mm-hmm. Protože tam ve Francii je dlouholetá nenávist Francouzů k Němcům. No ano. Osobní příklad. My když jsme byli v Paříži, tak jsme se tam zasadili a já jsem se tam šel nějaký starší paní ptát a já debil jsem si říkal, tady to okupovali Němci, museli se povinně učit německy, tak já debil se jí zeptal na cestu německy a ta paní si uplivla a šla. Takže jsem se poučil, že německy ne. Jo, pak jsem to zkusil schválně ještě jednou na letiště, bylo to tež. Tak jsem se ptal někoho jiného anglicky, no a ty se se mnou potom už bavili. A když jsme odlítali, tak já jsem se chtěl zeptat, takový černá, taková černoška tam byla taková oblečená v těch jejich uniformě, ty poradkyni, nebo jak tomu tam říkají. A já jsem se jí ptal na cestu, na nějaký problém, a už si nepamatuju co, a schválně jsem se jí ptal německy, a ona pávla rukou a vůbec se mnou nebavila. Jo? Takže to je, ona tím, že vyhodila německou frakci, získala mezi prostým francouzským lidem, kteří nenávidí Němce, veliký plus. Jo, to byl další populistický, ale celkem politicky velmi významný krok. Ano. V tomhle tom kontextu teda zcela určitě. A co se týče tý AFD, tak já jsem ještě k tomu chtěl říct právě taky trošku k té časové ose. Ono totiž se objevil nebo vypuknul tenhle ten skandál s tím výrokem toho krácha pro ty italský média. Potom došlo tedy k tomu rozhodnutí Marine Le Pen, že celou tu AFD vyhodí z té ID frakce. Mezitím v Německu právě vedení AFD Alice Weidel a Tino Chrupala nechali tuhle tu... Jinak Alice Weidel je ženská. Alice Weidel. Jo, a je to lesba. Ještě navíc. Jo. Ale to je jedno. Oni nechali ten skandál vykvasit a to tak, že se vůbec nejdřív k tomu skandálu nevyjadřovali a s nikým o tom nemluvili. Ani s tou Marine Le Pen, prostě s nikým. Jako by se nic nedělo. Potom, teda, když Marine Le Pen řekla, že poletějí všichni AFD z té ID frakce, tak teprve začalo nějak to, o čem si tady hovořil ty, o tom, jestli by nemohli právě to udělat tím jiným způsobem, ale Marine Le Pen řekla samozřejmě, že v žádném případě, ale Alice Weidlová a Tino Chrupala teprve až když se staly všechny tyhle průsery, tak teprve až potom řekli nebo nakázali, nevím, jak bych to řekl, tomu Maximiliánu Kráchovi a tomu Petru Bystroňovi, že se nesmí do voleb vlastně už veřejně prezentovat a jakkoliv vyjadřovat a vůbec jakkoliv ukazovat. Prostě nic. Musí být úplně ukončit okamžitě tu svoji předvolební kampaň.
Ty jsi správně tady řekl, zmínil naprosto zásadní a důležitou věc. Tenhle skandál vypuknul téměř ihned poté, co byly uzavřeny právě ty kandidátní listiny, které už se nesměly měnit. A tím pádem ten Maximilian Krach zůstal na té jednice a už s tím nikdo nemohl a ani to nemůže. To je rozdíl mezi německým a českým právem, protože u nás i v této ochranné době, kdy se nemůžou měnit kandidátky, když by někdo z té kandidátky vystoupil, tak tam zkrátka není, ale ta strana už tam nesmí nominovat nikoho jiného a tím, že nemá naplněnou kandidátku stoprocentně, tak ztrácí minimálně 5% bodů ve volbách. Ano. Proto se tomu ty strany tak bránějí. Takže to je rozdíl mezi německým a českým. Kdyby se stalo u nás, tak by ta strana v rámci spodu sebezáchovy řekla, dobře, my stahujeme Kracha z jedničky, jo, a budeme teda doufat, že dostaneme tolik hlasů, jo, aby jsme se tam dostali. V Německu to nejde. Další velký, řekněme, další velký selhání právě Vajdlový a Chrupaly bylo to, že ano, sice Krach, teda on už nebyl dávno v té ID frakci, ale on odstoupil, tomu se říká Bundesvorstand, spolkový představenstvo té strany, to je právě část toho vedení na spolkový úrovni, takže z toho odstoupil, ale v AFD zůstává. A pokud někdo způsobí a to svojí, řekněme, hloupostí, nebo taky úmyslem, politické straně propad o 50% potenciálních voličů, tak já si myslím, že logickým krokem takovýhleho jednání je snad okamžitý vyloučení z té politické strany. A tohle bohužel Vajdlová ani Chrupala neudělali. Proč? Odpověď je tam, jak jsem o tom mluvil na začátku, protože oba dva jsou právě bohužel pod vlivem toho jeho křídla. A jenom taková na závěr první hodinky zajímavost. Maximilian Krach se narodil v Sasku, stejně jako Merklová, ale žije a byl nominován v Bavorsku. Mnichově. A teďka si vezmeme, kdo má sídlo v Mnichově? Ten Deutschland Landsmannschaft. Bernd Posselt. Tak, já bych jenom k Berndovi Posseltovi a tomu jemu neslavně slavnému sudeto německému Landsmannschaftu řekl jednu věc. Sudeten Deutsche Landsmannschaft. Sudeten Deutsche. A to tu, že u nás jako docela ten jeho spolek rezonuje ve společnosti, ale v Německu o něm v podstatě nikdo pomalu ani neví. Protože vyčpěl. On byl v Europarlamentu dlouhou dobu. Nicméně to neznamená, že by neměl určitý vliv, protože sudeto německý Landsmannschaft, Bernd Posselt, on není spojen jenom s tímhletím sudetoněmeckým Landsmannschaftem, ale on je spojen ještě i s dalšími organizacemi, takzvanými panevropany. A to jsou právě lidé, kteří touží po té panevropě, po té spojené Evropě velké. Ano, jo? Ale po pangermanizaci. Tak. A já jsem teďkon sledoval, myslím, že to bylo video Pirátů, nějaký předvolební. A já jsem si toho všiml, že tam jeden mladíček
právě mluví o sobě jako o pan-Evropanovi. Takže pozor, on je sice ten sudetoněmecký Landsmannschaft, Bernd Posselt a tyhle ty jeho spolky další dost schovaný, ale můžou z pozadí tahat za dost důležitý nitky. A já chci říct ještě, já vím, že už je, ale ať na to nezapomenu. Prosím vás. Tyhle ty volby jsou naprosto zásadní a my se o tom budeme bavit ještě v druhé části. Ale vzpomeňte si, že je to pár měsíců dozadu, kdy Evropský parlament odsouhlasil návrh na uspořádání Evropské federace. A my k tomu bych se ještě rád vrátil po přestávce. Vrátíme. Tak vážení posluchači, my si teď dáme se Zdeňkem do 8:45 přestávku, jo, a potom budeme pokračovat. No a vy můžete psát SMSky a až bude čas, tak i telefon a přímo do vysílání. Máme po přestávce a já ještě jednou vítám ve studiu Beta Zdeňka Chytu. Zdeňku, ještě jednou ahoj. Ahoj Vladimíre, dobrý večer ještě jednou i našim posluchačům. Ty jsi tady chtěl mluvit, co hrozí, pokud se opravdu radikálně nezmění složení Evropského parlamentu. Ano. Hrozí tady obrovská změna v Evropě nebo v Evropské unii, protože pokud si vzpomínáte, tak je to pár měsíců dozadu, kdy Evropský parlament odsouhlasil většinou návrh na vytvoření Evropské federace. Federace, ne konfederace, federace. Ano. Kdyby to byla konfederace, ale federace. Federace přímo. A tam právě do toho už by spadalo to, o čem jsi mluvil ty, to znamená ta jednotná evropská armáda, samozřejmě zdravotnictví by po to spadalo a další daně, věci. Tak. Mzdy by byly odsouhlasovány, že jo, tam by byly sty, už jsem tam četl, měly by být stropy a takovýhle. Zkrátka by nás Evropská unie dirigovala od narození až do smrti. Ano. Já trošku jenom k tomu z historie, protože tohle není nic nového. Já jsem o tom už kdysi dávno mluvil a teďkon to řeknu proto, protože jsou ve spolkové vládě právě sociální demokraté a německý kancléř Olaf Scholz je taktéž německá SPD, sociální demokracie. A sociální demokraté už v roce 1925 se v rámci Heidelbergského usnesení právě zavázali k tomu vytvořit Evropskou federaci. Takže ten plán je vlastně starý 100 let. A jestli si pamatujete, tak já nevím, jak on se jmenoval, Schulz, to byl, myslím, předseda Evropského parlamentu. Schulz se jmenoval. On byl taky SPD německá, on byl velice výrazný právě v roce 2015, kdy hřímal proti České republice, že můžou opustit Evropskou unii, když nebudou chtít přijímat migranty a tak dále. A on tam řekl, právě zmínil to Heidelbergské usnesení a prohlásil: my v rámci Evropského parlamentu dosáhneme našeho závazku z roku 1925, na kterém jsme se shodli právě v rámci toho Heidelbergského usnesení k vytvoření Spojených států evropských, a my toho dosáhneme na sté výročí právě tohoto sjezdu, jo, v tom Heidelbergu. A oni to opravdu chtějí udělat. Proto je naprosto, ale naprosto zásadní to složení Evropského parlamentu, které bude teď, protože z něho vzejde nová Evropská komise. A jenom poslední poznámku k tomu. Marine Le Pen jedná s právě tou Meloniovou
A německý mainstream napsal o téhle schůzce, která byla mezi těma těma dvěma, že Meloniová se, nebo Melony se bude rozhodovat buď to pro von der Leyenovou a nebo proti von der Leyenový. Takže uvidíme. A navíc z historie Itálie víme, že oni o vybudování toho nového impéria Romana usilovali taky za Mussoliniho, stejně tak, jako o to usiloval, ale je to paradox, že v roce 1925 s tím přišli německý sociální demokrati a pak to začal uskutečňovat NSDAP. Ano. Ale když si vezmeme jenom překlad NSDAP, když to byli taky socialisti. Přesně tak, a hlavně oni, nevím... Ale oni ujeli. Oni ujeli a hlavně oni ze začátku s těma sociálníma demokratama byli jedna ruka. Jo? No, takže... Takže a navíc, teď se snaží Macron zachránit, co se dá, a využívá na to samozřejmě protiruskou retoriku, protože on si myslí, že lidi jsou všichni protiruští. Já se domnívám, že většina rozumných lidí v Evropě ví jasně, že pokud se nebude s Ruskem obchodovat za normální ceny, s normálními komoditami, které teďka jsou sankcionovány, takže to povede k chudobě a k chudnutí lidí. A lidem, o co lidem jde? No, aby se měli dobře. Na nějaký politický klišé, na ty oni kašlou. No a právě proto on se snaží teď, a myslí si, že všichni lidi jsou protiruští, snaží získávat body tím, že začal znova hovořit o vzniku evropské, celoevropské armády. A mně není Zdenku jasné, proč to chtějí, když tady máme už něco podobného a je to NATO. No, to je dobrá otázka. Já jsem teďkon četl článek, který hovořil o tom, že snad Donald Trump, pokud se stane prezidentem dalším americkým, tak že jsou tam úvahy o tom, že by Amerika snad NATO měla opustit. Jo, takže nevím, co je na tom pravdy, ale na tuhle tu zprávu jsem narazil. Ale zejména je to i proto, a teď to bylo teda zamítnutý, jo, ale proběhlo nějaké jednání týkající se právě vysílání těch vojáků z evropských členských států Evropské unie na Ukrajinu. Tak já tady mám telefon, tak to vezmeme. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer. Ano. Marek od Pardubic. Povídejte, mluvte. Dnes v německých arabských emirátech, konkrétně v Mannheimu, padl nožem další muslimák několik pořadatelů na nějakém pravicovém předvolebním mítingu. Jeden z několika zasahujících policajtů špatně vyhodnotil situaci a místo útočníka zapletl pořadatele nebo ochranku toho mítingu. Útočník pak policajta dvakrát bodnul do krku, než toho útočníka muslimáka další policajt postřelil. Nevíte náhodou, jaký je stav obětí, případně jestli někdo zemřel? Tak díky. Já jsem četl před vysíláním o tomto incidentu a tam právě jasně říkali, že ten policista je v kritickém stavu a jeden z těch tří napadených nožem je také v kritickém stavu. Ti ostatní dva měli zranění, které neohrožuje jejich život. To je poslední informace, kterou jsem četl před vysíláním. Mm-hmm. Tahleta událost mě nepřekvapuje a je to z tohohle důvodu. V Hamburku se teďko několikrát opakovaně konaly
opravdu velké a velice četné. Tam byly tisíce přívrženců, řekněme, radikálních islamistů. Alespoň tak to popisují média a hovoří o tom dokonce v tomhle kontextu i Nancy Faeserová, což je německá ministryně vnitra. A oni tam se velice důrazně vyjadřovali proti, ale pozor, proti médiím a proti stávající politice. A v podstatě ono se teď v Německu, v těchto těch, ze strany těchto těch radikálních muslimů, jo, děje to, že oni už jdou v podstatě proti každému. Jak proti tomu, teď myslím politicky, jak proti tomu stávajícímu establishmentu politickému, tak samozřejmě i proti AfD a opozici. Jo? A tohleto může být velice, velice silná rozbuška v Německu, protože... A navíc, na každé té demonstraci, to jsem se dočetl, na každé té demonstraci těch muslimů požadovali zřízení chalifátu. Ano, ano, to byl jeden z hlavních požadavků. A když si vezmeme historii, tak takovýmhle způsobem oni islamizovali třeba Asii. Mm-hmm. Jo, přesně takhle, jako to jde tady v Evropě, když jich tam bylo hodně, začali v určitých oblastech prosazovat chalífát, až se jim to podařilo a nakonec muslimovali celou zemi, že jo? Mm-hmm. Islamizovali. A tak o tom je to nebezpečnější, ale ono to není jenom v Německu, ono to je v Bruselu taky, přímo v Bruselu, v Berlíně. Mm-hmm. Takže to je třetí stupeň té islamizace. Mm-hmm. První stupeň je, já to znovu zopakuju, jsem tady říkal, že se vyšlou migranti, kteří se chovají velice slušně, chodí po městech, jsou placeni, ty nepracují, jsou placeni, dostávají apanáž ze svých mateřských zemí, a například od Saudů, aby si na ně lidi zvykli, že jsou v burkách a já nevím, co ještě. To je první stupeň. Druhý stupeň je, že tam přijde větší počet migrantů a začnou rozsévat strach. Mm-hmm. Strach je totiž nejlepší bojový prostředek. Protože podle psychologů vím, že když má člověk strach o život, tak kolikrát Slováci mají krásné slovo zmeravý. Jo, stuhne. Mm-hmm. Nemůže se ani hnout. Já jsem četl nedávno výpověď té jedné zraněné studentky z toho 21. prosince, mm-hmm. a ta říkala, že ona dostala taky jeden zásah, ale přežila to naštěstí, ale ona říkala, že když viděla, že střílí ten kluk do těch ostatních, takže úplně stuhla a nebyla schopná se schovat, ano, pod lavici. Mm-hmm. A s tím oni počítají, tyhle ti muslimáci. Mm-hmm. To je ta druhá fáze. Třetí fáze je, že začnou požadovat chalífát, dostanou ho, třeba Hamburg, dostanou se do administrativních funkcí, no a pak se to bude postupovat na to. A tohle to všechno v rámci Evropské unie a slavného výroku Madame Merkelové, wir schaffen das. Oni nešafujou vůbec nic. Ne, v tomhle směru vůbec nic. Hlavně tahleta spolková vláda, teď vyšla právě ta statistika německého statistického úřadu, kdy tahle spolková vláda za minulý rok dala v historii Německa nejvíce státních občanství cizím státním příslušníkům. A zkus hádat, která skupina je ta nejpočetnější, ze které země. No. Sýrie. Sýrie, ano. Takže... Ale největší sranda je, že ať byli z Pakistánu, ať byli od někud jinu, ty muslimáci, tak všichni byli ze Sýrie, protože se to tenkdy nosilo. Jistě.
Oni měli iPhony, oni měli značkové oblečení, ale postráceli cestou všechny doklady. Ano, ano, na to si pamatujem. No, je to tak. Ale ještě se vrátím, než se dostanu ke SMS-kám, k jedné věci. Velmi zásadní věci. Teď jsi mi na to přivedl. A to je eskalace válečného konfliktu na Ukrajině. Mm-hmm. Protože už se přihlásilo asi 3 nebo 4 státy na výzvu pana prezidenta Pavla, že přispějí na nákup o nich, já nevím, 6 milionů kusů dělostřeleckých nábojů a Česká republika jim zaplatí asi 120 tisíc, jo? Jeden stojí 2000 euro. A takže se tam přihlásili a německá vláda tam dala zase šílený peníze na pomoc Ukrajině. To znamená na prodloužení války. Německá vláda přislíbila Zelenskýmu 500 miliard eur té takzvané pomoci Ukrajině, a to tedy nejen formou financí, ale formou právě, jak říkáš, munice, formou nějakých těch tanků a formou dodávek náhradních dílů. Co si budem povídat, většina těch peněz stejně zmizí v německých zbrojovkách, ano. Protože válečná ekonomika jede na plný proud a zajímavé je, že největšími takovými hybateli a činiteli je právě Fialova vláda a jejich prezident Petr Pavel. Jo, s tou jejich iniciativou právě schánět tu munici pro Ukrajinu mimo státy Evropské unie. Jinak zajímavé je, že o tomto se píše asi tak 10x víc v německém mainstreamu, než v tom tuzemském. Jo, takže... Navíc na Evropské komisi a prohlásil to Jens Stoltenberg, který mimo jiné dostal od Pavla řád Garrigua Masaryka třetí třídy, který prohlásil na nějaké té schůzce, a teďka má být u nás tady to malý NATO schůzka, že pravděpodobně bude nezbytné vyslání vojsk NATO, teda evropských vojáků, do konfliktu na Ukrajině, protože jinak by Ukrajina prohrála. Takže, vážení, volbami v roce 2021 jsme si my nad sebou pověsili ostře nabroušený Damoklův meč, visící na tenkém vlasu. Ano, je to přesně tak, jak říkáš. Tak a já se podívám teda na SMSky, nějaké tady jsou. Děkuji za super pořad. Zdravím rádio a všechny posluchače, píše Emma. Jo, tak zdravím, Emma. Emma, děkujeme. Ono, Zdenku, ty společní pořady vždycky máme dost zajímavá témata. Všim si, že máme dost zajímavá témata. A máme na to pohled z obou různých pohledů stran, takže to je, já to aspoň cítím, možná, že jsem namyšlený, ale já to cítím jako vyvážené pořady. Já taky, určitě. Tak telefon další, bereme si sluchátka. Dobrý večer. Dobrý večer, slyšíme se, tady je Bohdan Hezka, zdravím. Zdravím. Zdravím Allstars Vyběr Radia Svobodného a chtěl jsem zareagovat na pana Marka od Pardubek, bo jsem viděl to video a chtěl jsem se Zdenka zeptat na dvě otázky, jestli mají, takže mi připadalo, že nemají vůbec zbraně, jako ti policisté v Německu, že jak za to útočí, že ho mohli aspoň být nějaké vystražnou nebo něčím ho vůbec nepoužili. A pak jsem chtěl zeptat, jakou pozici má ten největší válečný štváč, ten Pistorius v Německu. Jako, že teďka on je furt pro to dodávání těch Taurusů a dalších raket dlouho do letu, ale teďka že Scholz to plně nějak brzdí, takže jak je jeho pozice. A je perfektní pořád, děkuju, a vám to se vždycky a vám to vždycky klape, takže budu poslouchat a těším se na další vysílání. Mějte se krásně a zdravím všechny posluchače. Mějte se. Díky Bohdane, naslyšenou.
Tak, synku. Tak na tohle to velice rád já odpovím. Tak, co se týče těch policistů, kteří jsou nasazováni například na ty demonstrace a tak, samozřejmě, že jsou ozbrojeni. Taky policie to postřelil další. Mají střelné zbraně, mají u sebe pistole, nevím ty pravidla přesně, jak je můžou nebo nemůžou používat, ale prostě ty zbraně u sebe mají. Tak, to je ta první část otázky. A teď ta druhá část otázky, co se týče Pistoriuse. Tak ano, tahle ta spolková vláda v podstatě je pro dodávky těch Taurusů na Ukrajincům, ale jak správně řekl Bohdan, tak brzdí to Olaf Scholz. Protože Olaf Scholz, ať je, jaký je, tak on, co se týče dodávek tohodle z toho typu zbraní, je od začátku proti a zdůvodnil to tím, že on nechce dále tu válku eskalovat tak, aby se právě přesunula na to území Evropské unie. Jo? Tudíž Scholz jim do toho háže docela dost tvrdě vidle. Ne. Dneska jsem se dočetl, že Olaf Scholz potvrdil, povolil ukrajinské straně střílet rakety na území Ruské federace. No, tam jde o to, jaký rakety. Rakety toho dlouhého doletu. Ale Taurusy jim nedodali. Oni tam mají jiný rakety. Jo. Jo. Ale zásadně byl proti tomu, aby se střílelo, a teďka už ustoupil s tím, že Německo bude dodávat rakety dlouhého doletu s povolením střílet na území Ruské federace. Pokud toto povolil, protože já jsem dneska ty zprávy nečet, ty poslední. Dneska jsem to četl. Jo, takže v tom případě je to obrovský malér, to říkám naprosto, naprosto otevřeně, to je obrovský malér a jestli je to tak, tak můžeme počítat asi s tím, že ty Taurusy tam budou brzo dodávat. Mimochodem Američani tenhle sen týden to nedovolili. Nedovolili Ukrajincům, aby jejich zbraně, ty rakety dlouhého doletu, používali právě na bombardování ruského území. A jestli si dobře pamatuju, tak velkým plánem té takzvané velké ofenzívy, která teda jako moc nedopadla pro Ukrajinu, tak bylo dobít zpátky Krym. Samozřejmě tady na té evropské úrovni tak zjevně z toho plánu nesešlo. A já nejsem vojenský analytik, ale předpokládám, že v případě, že toto Scholz tedy povolil, že dalším následným krokem bude, že ty zbraně, ty rakety dlouhého doletu budou použity právě na znovu dobytí Krymu, což bude obrovská eskalace. To jako... No, protože Medvěděv, ten je takový razantní, no, velmi. Se k tomu vyjádřil, že pokud se tak stane, takže Německo pocítí následky odvety. Mm-hmm. Jo, a mezi ty státy, které on věnoval, patří Česká republika právě proto, že naše vampíry ostřelují Ukrajinci našimi vampírami, ostřelují Belgorod na ruském území civilní cíle. Aha. A my, když jsme jim tam dodávali ty raketové systémy vampír, tak naše vláda v té době byla jediná, která jim nezakázala střílet na ruské území. Takže oni okamžitě, jak to dostali, začali ostřelovat Belgorod. A tam jsou oběti, hlavně tam není žádný vojenský cíl mezi baráky, to lítá. A já se obávám, že jsem slyšel nějakého vojenského analytika, myslím, že to u mě říkal Štefec, že tyhle ty zbraňové systémy ty Ukrajinci neznají,
Takže oni, když chtějí používat hned, že jsou tam takzvaní poradci z těch zemí, který je zaměřují až s tím, že tu spouštěl mačka Ukrajinec. Hmm. Oni to všechno připravějí, protože teď Ukrajinci to umí a on mačka jenom tu spouštěl, to vylítne. Jo. Jo. Bude to, jak tam pošlou Taurusy, bude to zase jenom další eskalace. Hmm. A to je přesně to, proč já jsem zarytý chci mír, protože já nechci dožít se toho, aby mě tady nějaká bomba spadla za zádama na Ruzině a já se vypařil. Jo, lítali zirkony a kinžály nad hlavou. Hmm. Takže je to a přesně ještě jsme řekli jednu věc. Celá Evropa je zadlužená. Ano. Jakým způsobem se oddlužuje? No, válkou. Máme jasný příklad. Všichni se to, vážení posluchači, mohli sledovat. Všichni se to zažili. Když byl u moci Sarkozy, tak si vyjednal s Muammarem Kadáfím, že mu bude 10 let dodávat ropu a nebude mu za to platit, protože zrovna měla Francie nějaké finanční problémy a že mu začne platit až za 10 let. Dluh byl obrovský. Uplynul 10 let a Kadáfi se ozval, příteli, oni se nazývali, jsou přáteli Sarkozymu, že by Francie měla platit, ale nechce Muammar Kadáfi, teda Libie, petrodolary, ale chce buď eura, anebo zlaté ty libijské dináry. A co se stalo? Macron poslal na, teda pardon, Sarkozy poslal na Libii miráže, přidali se Američani na to, zlikvidoval se celý Kadáfího režim, rozvrátila se nejkrásnější země na tom pobřeží tam a dluhy jsou pryč. Hmm. Takže tady možná vžavším lidej peníze. Vždycky. Tady je možná důvod, proč tu eskalaci toho násilí na té Ukrajině pořád podporují. Mhm. Je to opravdu tragické. Tak, jdeme na další. Dobrý večer do studia, ze kterého se dozvíme informace, které nám nejsou známy z českého tisku. Super, díky moc. Po třídenním poslechu nadřazenosti 108 v PS, parlamentu, poslanecké sněmovně, je člověku strašně, jak s náma bez nás jednají. Je jim třeba ukázat ve volbách, kam patří. Karla Zavířova. Je to tak? My se k tomuhle vrátíme, ale vezmeme teďka telefon. Ano. Takže, dobrý večer. Dobrý večer. Vůbec vás neslyšíme. Dobrý večer, pánové, tady je Veronika, zdravím vás. A? Už je to lepší, už dobrý je to večer. Lepší, dobrý večer. Chtěla bych vás moc pochválit za pořád, úplně super, měli byste to opakovat častěji. Zase vás neslyšíme, máte asi slabý signál. Chtěla bych vás moc pochválit za pořád, úplně super. Slyšíte mě? Ano, špatně, ale slyšíme. Chtěla bych vás moc pochválit za pořád, úplně super, měli byste to opakovat častěji. A jak jste mluvili o těch skandálech, tak chtěla bych se vás zeptat, jestli v posledním týdnu teď před volbami nehrozí, že se něco takového vyvalí třeba i na SPD, nebo se o něco takového nepokusí. Pokusí. Protože už toho bylo dost, že jo, s paní Majerovou ten Voice of Europe, teď zase se vyvalilo, že někde nějaký dotazník na Liga Libe, jo, teď je zase ten Turek, že jo, paní Majerovou s panem Macinkou, nevím, jestli jste to viděli, nazvali dost prostě. Mm-hmm. No, řekli, uniklo nějaký, viděla jsem nějaký video, že byli asi trošku pod parou a řekli tam oni pí a ještě něco, jo. No a mě teda úplně jako děsí, že tam bylo spousta jako komentářů, který vlastně odsuzovali, proč to SPD vytahuje, jo. Já jsem jenom viděla video na někdo prostě z poslanců SPD, že ho jenom zveřejnil a nekomentoval ho nějak jako zásadně, jo. A oni vlastně se opírají do SPD, proč oni štěpí tu scénu, jo. Což mi přijde úplně jako šílený, jo. A taky Ivan David, že nějak se dostal leták, kde teda bylo napsaný Volte pro a bylo tam, že Ivan David loni v červnu hlasoval pro nějakou migraci a Ivan David to tam vysvětloval tím, že jednak 15. června žádný hlasování o migraci v Evropském parlamentu nebylo
jo, a že prostě on nikdy pro migraci nehlasoval, že jo, znám ho. Jo. A zase jsem četla prostě reakci od příznivců, že by se měl panu Reichlovi omluvit, jo. Tak já tohle to absolutně nechápu, to mi přijde úplně šílený. Prostě asi dokud se ty lidi nepoučí, že já teda pana Turka vnímám jako nové věci veřejné, no. Tak to je asi to lepší nebude, no. Tak je to jsem ještě, je to ještě horší s panem Turkem. On publikoval už dříve a on před nějakými 6-7 lety hovořil naprosto jinak. Naprosto jinak. Dokonce jsem se bavil s jedním člověkem, který mi dokazoval, že on má napojení na nějakou mafii. Jo, já jsem chtěl důkazy, abych o tom hovořil. Ty důkazy on nemá, protože to tak jenom slyšel, takže nevím. Ale každopádně je pravdou, že pokud se tam pan Turek dostane do Europarlamentu, tak tam bude platný jak mrtvý muzivník. Ale no. bude mít 5 let sakra pěkný peníze a o tom jde. No a když se tam nedostane, tak se zase rozdrobí hlasy, takže všechno splní svůj účel. Ano, ano, a 30 no. partají. Já když jsem si četl některé ty partaje, tak jsem říkal, to jsou schválně vyrobené partaje, ano. jenom proto, aby se rozdrobily hlasy. No, já mám přesně zkušenost, že jsem na Facebooku diskutovala s jedním příznivcem právě pana Turka a on byl úplně fanatik. Já jsem se snažila argumentovat věcně a od něho jsem jenom slyšela osobní útoky. Nemají argumenty. No, a když zjistil, že tu argumentaci prohrál, tak mě normálně zablokoval. To je normální, ano. No, takže oni vlastně, to je nejhorší, že nejsou největší od té pětikolky, ale od těch rádově vlasteneckých stran. To je přesně největší tragédie, nejenom u nás. My jsme se o tom bavili v té první půlce, jak to vypadá. Ono to je všude na světě a ve všech historických dobách. Protože ta opozice totiž má jednu nevýhodu. Oni nemají přísun peněz jako ta koalice, jako ty, proti kterým jdou. Ti vždycky měli peníze. A peníze vládnou světem. Takže proto se nemůžou nikdy dohodnout. Mě strašně mrzí, že ty lidé to prostě jako nevidí nebo to neprohlédnou. Já to spíš jako z toho psychologického hlediska, že to člověk pozná nějakým tím šestým smyslem u těch lidí. Nebo já to tak mám teda aspoň. No ano, jenomže většina těch lidí nemá ani druhý smysl. Tak jo, nechci zdržovat, určitě čekají ostatní, tak hezký večer. Díky moc, naschle. Děkujeme za zavolání, naschledanou. Jinak jenom k tomu už vytáhli na SPD. No. A sice ne na kandidáta, protože zaprvé vytáhli na kandidáta na Petra Macha, že si Tomio Okamura vychovává korunního prince, protože vidí, psal nějaký komentátor na Seznam zprávách, že bude muset odejít do ústraní, nevím proč by to dělal, a že si vychovává korunního prince, jako když si vychovával Zeman Grosse, takže si vychovává pana Macha. Jo, to byl jeden takový útok vyložený na Okamuru. A potom byl útok na poslance, který nekandiduje do Evropského parlamentu. Kandidoval minulé a já jsem byl proti tomu, aby kandidoval. A to je poslanec Hrnčíř, který je ověnčen tituly dva tituly vpředu a 4 tituly vzadu. A oni na něj vytahli, že on ty tituly získal na těch zahraničních školách, které nejsou prestižní, a navíc od polské školy, kde policie zatkla ty provozovatele té školy, že kšeftovali s titulama, tak to je další útok na SPD, i když v tomto případě je oprávněný. Protože já taky tyhle ty tituly z těch pofiderních škol moc neuznávám. Já vůbec. Ano. No mimochodem, já vůbec neuznávám tituly, protože akademický titul ještě neznamená moudrost. Ano. Podívejme se na paní Nerudovou. No. Protože paní Nerudová byla rektorka vysoké školy a já už jsem to říkal včera při pořadu s Petrem Žantovským, že jsem předoval jedno její video na vystoupení a říkal jsem si, pane bože, do čeho jsi to duši dal? Ano, ano.
Nebylo toto video, jak tam mluvila s tím, myslím, že s Machem právě? Ne, s nějakou redaktorkou. No tak to já ti pošlu s tím Machem, no. To se zasměješ. Já jsem to slyšel, je to pouze Martin, no. Takže tady paní Karla, jak říká, že je jako strašně smutnost po třídenní poslechu. Paní Karlo, a bude to horší? Bude to horší. Uvědomte si jednu věc. Oni vědí, že jim zvoní hrana. Pro vládní podpora jsou 2%. 2% lidí jenom podporují 100% vládu. Premiér Fiala má nejmenší podporu ze všech premiérů snad na světě. Jedna z nejvíce vysmívaných, a já bych řekl právě vysmívaných osobností je paní Pekarová, která to říká sama, ale jenom ona, paní Černochová, další a další, paní Richterová, ale Zdenku. Co říkáš na to, že před rokem a půl se objevila ochranka nebo tato bezpečnostní služba sněmovny na veřejném klozetu vedle vedle kanceláře předsedkyni paní Pekarové, objevila, slyšela nějaký klepání, jak tam jsou, jo. Tak tam šli potom a objevili tam zbytky nějakého prášku. A to byl kokain. No, to mě překvapuje. A teď jsem se dočetl, byl tam jeden nějaký bývalý poslanec, který řekl, že to je úplně normální, že se tam fetuje. A že hlavním dodavatelem kokainu do poslanecké sněmovny byl Dominik Feri. A když byl, na něj přišlo se, že byl násilníkem a on musel odstoupit a vypad, tak tam psal, a je to na mainstreamu to bylo, tak tam napsal, že mezi určitými poslanci vznikla panika, kdo bude další dodavatel. Určitě se tedy nějaký dodavatel našel. Zcela zjevně. Před rokem a půl se to stalo a teďka to uniklo. A už šetří ten GIBS, jak to mohlo uniknout. Proč to neřekli hned? A poslední, pak ti dám slovo. Tam jsou všude, a to vím od kluku ze sněmovny, tam jsou všude bezpečnostní kamery. Tam jdeš na záchod a na záchodě kamery nejsou, ale na té chodbě jo. Oni musí přesně vědět, kdo tam klepal a kdo to se dělá kartou, jak si to dělají ty čárky. Lajny. No. Oni to musí vědět. A teďka, kdyby to byl někdo z opozice, z ANO, nebo z SPD, tak by toho byli před rokem a půl plný noviny. To by byla smršť. Ale když bylo ticho po pěšině, tak to asi nebyla opozice. Co ty na to? No, to je právě, tady jde právě zase opět o to načasování. O načasování, kdy vlastně vyrazit tu kauzu na veřejnost. A to načasování je jedna jako z těch nejdůležitějších součástí těch kauz. Jo, takže proč po roce a půl? No, jako já těžko říct, jo, protože se zjevně jedná o provládního nějakého politika, ale nevím, těžko říct, no. Nějak názor na tohle to ani nemám. Proč já to na to tak? Mám názor, opravdu to uniklo a já bych si, že to uniklo právě od někoho, kdo už asi tě pětikolky má plný zuby. Protože každý normálně uvažující člověk si řekne to, co jsem řekl. Že kdyby to byl někdo, kdo tam šel a klepal, kdyby to byl někdo z opozice, ať už ANO nebo se SPD, tak by to bylo venku hned. No to. Jo. No a Babiš při veřejném projednávání označil za největšího feťáka Bartoše. Jo, a ten to tam řekl nějak tak podobně, jo. No ale tak se na něj podívej. No, já jsem viděl Bartoše před 10 lety, když poprvé nebo před kandidovali. A to je, to dneska vypadá, jak se jmenovali ty ještěři tady z těch fantastických filmů. Ty reptiliáni? Reptiliáni, no.
No jo, no. Tady máme SMS-ku z Německa. Mm-hmm. Dobrý večer, pane Chytro a pane Kapale. My tady můžeme diskutovat sem tam, uvidíme, co bude po volbách. Ano. Po dnešku, co naši kašpaři odhlasovali použití zbraně NATO do Ruské federace, si myslím, že to už na nás nebude mít velký vliv. Největší zachránci České republiky a Německa dosáhli toho, co chtěli. Hmm. Zatáhli nás do války, v České republice tomu voliči ještě tleskají. 2/3 občanů si myslí, že pro vás půjde NATO do války. Já si myslím, že se velcí hoši zase spojí a my jako Evropa tu zůstaneme jako skanzen. Když budeme mít štěstí, koupí si nás Čína jako muzeum bývalé kultury. Uvidíme za 2 roky a posílám pozdraví Milena. Jo, moc zdravím paní Milenu. Takže ono s tou Čínou, ono to je složitější. Čína je sice socialistický stát, vládnou tam komunisté, ale mají tam tvrdý kapitalismus, který v Německu by ani lidi neskousli. Ano. Je to horší než ve Spojených státech. To jsou proti ním opravdu hodňoučcí. A ti, jasně, jsou to konfuciáni. A ty neradi chodí válčit. Oni si ty nepřátelé radši koupí. Ano, ano. A protože dneska Čína je největší ekonomická mocnost, tak je docela možný, paní Mileno, že sem opravdu přijdou ty Číňani, že si nás koupí. Ale možná, že by to pro nás bylo to nejlepší. My bychom sice makali jak barevní, ale měli bychom se dobře. Podívejte se na Afriku, kterou si už od střední do jižní Afriky si tam koupili. Hmm. A třeba v Namibii, kde byla ohromná chudoba, tak jim tam vybudovali na svý náklady fabriky. Ti Namibijci tam pro ně makají jak barevní. No tak oni jsou. Ale oni sami o sobě říkají, že se tak dobře nikdy neměli jako teď, protože oni jim platí. A to je ten rozdíl mezi Západem a Čínou, kdy Západ používá, a teď to řeknu z předminulého století, politiku dělových člunů, viz opiové války v Číně, a na druhou stranu politika plného měsce. Jo, takže nemuselo by to být až tak špatný, protože by nás tady nikdo aspoň nechtěl zabít. No. Oni nechtějí válčit Číňani. Ale nevybíhají se. Uvědomte si, že Čína má ve zbrani stálou armádu, protože mají prezenční službu, 1 200 000 mužů. A oni dokáží dát v krátké době dohromady 500 000 armádu lidí. Umíte si to představit, co to je za množství? Hmm. Hlavně do dneška nikdo neví. Nikdo. Co mají za zbraně. Co mají a jaký množství. Nikdo to neví. Já jsem z Zinku nedávno viděl video, oni mají nějaký letadlo, tamto nějaký supermoderní. A oni ho tam dokonce už představili. Já jsem viděl to video. Jak se jmenuje, si nepamatuju. Samozřejmě to jsou ty zkrátky všelijaký. Jo. A tam psali o tom, že to je nejobratnější a nejlepší bojové letadlo na současném vojenském trhu. Mm-hmm. A když Čína vyjede s takovým letadlem, tak je už staršího typu. Protože oni s těma novinkama nikdy nevyjíždějí. No jasně. Takže asi tak. Jdeme dál. Zdravím pánové, to video z Facebooku jsem posílal Zdeňkovi na Messenger, Aleš Maurer, nevím, o co se jedná. A ještě mám otázku. Někde jsem četl, že Fialenko měl dát Ukrajině souhlas s tím, že mohou naši munici útočit na ruské cíle na ruském území. Co je na tom pravdy? No ano, samozřejmě, to bylo hned v první chvíli, co jsme tam dodávali vampíry. Ten raketový systém vampír, tak oni s ním měli možnost a souhlas vlády, protože tam ty vlády si vyměňovaly při dodávkách, že se nebude střílet na území Ruské federace, a tahle ta naše vláda to neudělala. Ten zákaz jim nedala, tím jim to povolila. A proto jsou ty mrtví civilisté, děti a nemocnice v Belgorodu. Hmm. Takže ano, Fialová vláda
byla první, která povolila odstřelování ruského území. Hlavně Fiala sám přiznal, že ty zbraně na Ukrajinu dodávala Česká republika ještě dávno před vypuknutím toho konfliktu. Ano, ano. A ještě se tím chlubil. Ještě se tím chlubil, ano. Tady, když jsem si to přepatně přeložil, Markina si to představila takto. Zvládneme to Německo zaplnit šmoudama. Marek Pardubek. PS, ostatně si myslím, že z NATO a EU je potřeba co nejdřív vystoupit a euro vybrat, jo. Ale zvládneme to Německo zaplnit šmoudama. No, vidíte to, ale asi si to myslela takhle. Asi si to myslela, ale hlavně pokud si k tomu připočteme, že od roku 2015 jde každý rok od 150 tisíc do 200 tisíc, jo, každý rok jako součtama těch nových rozdaných státních občanství, tak v podstatě tady to, co se zvládá, tak je, řekněme, ta výměna obyvatelstva. Ano, ano, to je ten Kalergiho plán, který oni, proto má Kalergi ve Strasburku bistu. Ale Zimku, ještě na závěr, jednu věc. Tady u nás řekl Fialenko, Piotr Piotrovič Fialenko, že se musí zjednodušit přijímání českého občanství. Náš novela volebního zákona zvrdí, že si může o občanství požádat člověk, já nevím, asi z pátého kolena. Jo. Proto, což to dělají? Protože oni by chtěli, aby volili právě je tito noví čeští občané. Ale co pak si Němci myslí, když rozdávají občanství těm muslimům, že ti muslimové by volili CDU, CSU nebo sociální demokracii německou. Já jsem zvědav, kdy tam vznikne, už byly pokusy, kdy tam vznikne nějaká strana podobná Hamas nebo to už tam má, teďkon myslím, tuším, i jedna takováhle snad kandiduje do Evropského parlamentu, to už tam je. A tito noví občané Německa budou tyto hlasy volit. No. A to je ten čtvrtý krok. Proniknutí islámu, muslimů do státní správy. Podívej se na Velkou Británii. Jo, takže asi takhle. Vážení přátelé, povídá se Zdeňkem hezky, jo. Ale už to... Už zase přetahujeme? Přetahujeme. To rychlo, takže rychlo. Se musíme s vámi rozloučit. Bylo mi s vámi tady dobře, Zdeňku určitě taky. Moc. Zdeňku, děkuju, že jsi přijel a je to vždycky skvělý, když sedíme naproti sobě. Ono to je dobrý i po Skypeu, ale takhle to je takový přirozenější. Ne, takhle je to mnohem lepší. Takže já jsem byl spokojen. Já taky, Vladimír. Doufám, že i vy. Vážení posluchači, my se uslyšíme, tedy mě uslyšíte opět až v neděli, 18 hodin, kdy budu číst další pokračování skvělé knihy Rudolfa Luskače Revír bez hranic. To proto, abychom si od těch neštěstí a tragédií odpočali. No a potom bude další díl cyklu Slované. Takže to bude v neděli. Ode mě to všechno, přeju dobrou noc. Dobrou noc.